Milé děti, dobrý den. Moje jméno je Jan Milfajt a jsem prezidentem Microsoftu pro Evropu. Rád bych se s váma podělil o takovou historku, která se mi stala, když jsem byl pravděpodobně tak starý jako vy, bylo mi nějakých 12 nebo 13 let. Jsem chodil do školy, tak vlastně já jsem rozhodně, měl jsem sice dobré známky, ale byl jsem trošičku rošťák a často jsem vyrušoval během vyučování. Nicméně mě někdo z té školy obvinil, že jsem lhal a nebylo tomu tak před celou třídou. Ten člověk ale nikdy, když zjistil, že já jsem prostě nelhal, ale tak nikdy nedokázal zase předstoupit před tu třídu a neříct, ten Honza nelhal prostě, bylo to takhle. A já ve mně se tenkrát něco zlomilo, a i když se to nezdá, protože mě bylo, říkám, 12-13 let, tak jsem si řekl, ať se stane cokoliv v mém životě, tak se budu vždycky chovat férově. A toho se vždycky držím. Já nevím, jestli znáte knížku a příběhy Rychlých šípů, tam je taková zidealizovaná podstava Mirek Dušín. A já vždycky říkám, a naopak je tam Bratrstvo kočičí pracky, což jsou kluci, kteří se nechovají právě podle nějakých etických principů. Já vždycky říkám, že jsou situace, kdy se vždycky nemůžeme chovat jako Mirek Dušín, jako ten ideál, a nikdy bychom se v životě neměli chovat jako Bratrstvo kočičí pracky. A toho se držím celý život a to by mělo být taky motem a to bych chtěl vlastně o to se podělit s vámi. Protože si myslím, že férový přístup, pravda, nakonec stejně zvítězí a férový přístup je úplně to nejlepší, co člověk si může ve své kariéře a ve svém životě zvolit.